A já jsem Maky a vítám vás zase u dalšího Robloxu, samozřejmě s Vendou. A máme tady hide and seek, už je tady krásné vánoční, nebo minule ještě vánoční to bylo? Bylo to vánoční, jo, bylo. Ale nebylo to přímo vánoční, byl tady jenom sníh. Byl tady sníh a my už tady, museli mi to tam vyskočit, už tady máme krásný stromek lidi. Už a... do něj, jdu pro dárek. Jdeš pro dárek, no já jsem do nich taky zkoušela strkat, ale prej jakože nic. Dík se hejbe. No jako trochu se pohne, ale není to nic extra pohnutí, okej, jsem ráda, že nechytám a máme tam i vánoční mapu. Konečně, supermarket. Ale bohužel teďka nám tam nepadla, takže budeme doufat, že třeba příště. Jo. Samozřejmě máme supermarket a nevím, jestli mám něco nového, co jsem neskoušela. Mám novou věc do muzea, absolutně nevím, co to bylo, ale mám něco novýho. Tak ti taky nepovím, ale jdem se schovat. Jdem se schovat, dobře. OK, nic nového nemám a co se stává, to bohužel. Já jsem Viskas. To mám já. My nového. Jsme byli ve vzduchu. To tam jsem se taky chtěla schovat. Já vůbec nevím, za co se mám schovat. Můžu? Počkej, já bych se chtěla strašně, počkej. Jsem ve vzduchu, všimne si toho asi, a co? To asi jo. Počkej, víš co chci zkusit? Třebuju nějakou malou věc, abych se sem dostala a zkusím vyskočit, vyskočím se. Pecka. Myslíte, že mě uvidějí? Já bych řekla, že asi jo, ale zůstanu tady. Tak, ale já jsem se teda taky schoval, akrát si myslím, že jako Viskas budu vidět asi, no. Hele, já se kouknu na tebe, kde seš ty a koukni se ty, kde jsem já. Jo. Aha, Makoušek, tak to nechci. Je, ne, zpět. Jo, takováhle, no, jo, tak to... Jo, Viskas. To bys, to celkem asi budeš vidět, no, ale uvidíme. Hele, třeba to nedopadne. A mě já nechápu, jak je vedle mě to, ten cookie, to Cheetos, což jsou bramburky, to nedává vůbec smysl. A ten košík? No. Myslím si, že i... No, to bylo jasný, to bylo vidět. No, ty jsi byl trošku jako víc dozadu než ty, než i vejš ty jsem byl. Ostatní. Jinak, vidím tady, že se tady objevují na mapách zvonečky, za to si můžete v shopu samozřejmě něco koupit. Vendovi se strašně líbí ten Santa Claus. Jo. Nevím, já teda moc ne, ale... Jakože bude to zajímavý. Mně se líbí tyhle ty sněhový koule, ty jsou fakt dobrý, ale... Sadím se, že na to mít nikdy nebudu, takže ono to je stejnak jedno a ještě něco jsem tady koukala, jo tohle. By mě zajímalo, kolik to třeba stojí. To bude asi říkat stojí. Ho ho ho, nebo to je jediné, co mě napadne. Jo, že by mě celkem zajímalo, ne, že kolik to stojí, ale kolik dostaneš z toho jednoho zvonečku. Z toho jednoho zvonečku? Taky nevím. Ty krásu, Vendo, jsme poslední dva a já stále žiju. No. Já stále žiju. Počkej, kde je ten další, schválně. Do prčic! Já to zakřikla, lidi. Já to zakřikla. Nevadí. Stává se. Třeba, co by se mi líbilo, kdyby ty zvonečky, za který si můžeme teda něco pak koupit, by bylo i jako tady na mapě, abych to mohla jako čorovat i během toho, co nejsem na té mapě. To, a vlastně je pravda. Jsem ne, jakože to. Myslím si asi, že nejlepší je, když jste ne Seeker, ale Hider. No. Jo, no. A jakože můžete vlastně během toho, co někoho hledáte, tak si teda rovnou jakoby nazbíráte, nebo jak bych to měla jakoby říct. Nahrabeš. Jo, přesně, načoruješ, nahrabeš, prostě si slíš, tak je to mnohem lepší, protože si vemte, že se někam schováte a nejdou, oh, já to chci, ale nemůžete tam, protože nechcete, aby vás chytli, nebo můžete být takový ten magor, který se neschovává, ale prostě běhá po té mapě a haha, chytněte si mě a můžete si to během toho brát, ale zrovna ten typ nejsem. Dobře. Teďka to bylo celkem dost mluvení, že? Ano, na tebe ano. Já bych řekla, že zrovna ty řekneš, málo. Jakdy? Nevadím. Jinak určitě mi napište do komentářů, pokud to někdo máte. Poctivě sebraný, jo? Poctivě sebraný. A co přesně? Jako? Nějaký ty věci, jestli mají. To Santa, Santu, nebo prostě celé těch vánočních věcí, jestli něco máte. Jo, takhle. A fakt by mě zajímalo, kdo... Aha, a znamená je vánoční, když jdeme oba dva chytat. No vidíš, tak aspoň si to projdem. Zajímalo by mě, co dělá ten zvuk, jestli dělá to ho ho ho, který si
myslím, nebo očekávala bych to, anebo to dělá prostě jenom pískání. Okay. Juj, já hlavně nevím, za co se můžu za co se můžem schovat, co teda oni? Já myslím, že to budou možná lízátka, dárky. Dárek, no ale těch dárků tady sop. Je tři zadky. To na 100% bude sop. Ale dáme i lavička. Sněhuláci možná. No sop a sněhulák určitě. Sop ne, to si myslím, že bude něco jako special sop. Hmm. Ježíš, mám sem dovnitř. Ježíšmarja, tady je moc věcí. Vevnitř je Robloxová krabice. Jo, ta by mohla být. Možná to... Braille nebo vojáček by mohl být. Jo, tady jsou jenom dva, tamhle je jeden. No, ty kráso, tak toho moc. Tady je fakt brutálně hodně. A ještě pozor, ještě vahoře. Ty, no pěkně. Takže tady bude určitě i kakao. No jo. Dobře. Takže... Jeden vojáček tady byl a tady byly dva. Tady mám jednoho. Krabice tady byly čtyři, aha, ale podle mě tenhle vojáček tady nebyl. Tak jo, byl. Já taky jsem tady pouknul do jednoho, protože jsem si říkal, že tam nemá být, ne? A tenhle ten vojáček. Nebudou všichni nahoře. Ty vogo, tak ten vojáček taky tam je. Ha! Dostaneš za to jeden zvoneček, Vendo, jo, kdyby tě to zajímalo. To si děláš srandu, ne? Takže hrajte si 500 her. Abyste na to měli. Hele, já fakt nevím, co mám vůbec hledat. Ty bogo, třeba tohle? Ne, já jdu ven. Já jdu ven. Já na tohle. Každou a jdu ven. Já vůbec nevím. Mám dva zvonečky. Já, lízátko! Já jedno chytnu. Já jedno chytnu. Pojď sem. Pojď sem, mamo. Ne, jak jako, když jsem do ní flákla. Dobrý, mám jedno. Luk mám zrovna. To je zákon schválnosti. Ano. Tohle to je... Dobře, to tam asi má. Tady byl taky vzvoneček a není tady. Já, proč se mi nejdřív makiny rozuměl, že vzvone... No. Vz... Hele, nevím. Já zkusím sněhuláka. Jo! Jinak máme tady i vánoční jako hudbu. No, a velmi je... pěkná. Já už mám tři zvonečky, Maky. Hele... Sněhulák to je, nějaký sněhulák to je. Že třískám do všech sněhuláků. Já mám asi jednou. Ty vogu, já mám jenom dvě srdíčka. Mám ho. Už nemusí sněhuláka. No. Mám sněhuláka. Já taky. Jo, to je přesně od kterýmu teďka běží. Tady je možná jako výhoda, když fakt se pozorně koukáte, takže byste to mohli najít. Ale jinak si myslím, že nemáte šanci. Je to fakt těžký tady, no. To najít. Navíc máme ještě tři lidi. Na minutu. Já si myslím, že jestli to nebude tady jeden sněhulák u mě. Teďka ani jako neslyším žádnou tu. To je zlu. Žádný pískání. Co lavička? Nevím, já potřebuji srdíčka, jenom dvě srdíčka. A už jsem je moc do ničeho. Já mám jedno. Ne, to, ta lavička tam je, to jsem... Aha, srdíčko. Srdíčko. Aha, zvonečky. Tak jo, mám dva zvonečky a vezmu si srdíčko. A vedle to je taky zvoneček. To je spíš takový to, že nehledáte ty lidi, ale hledáte zvoneček. Já třeba nemám vůbec nikde otazník, zatím jsem nenašel. Já taky ne. Ten by se jako docela hodil, no. Tohle je těžká mapa, lidi. Těžká mapa. Já, jako ani mě nenapadá. Když, jako... hele, je vtipný. Podle mě někdo bude někdo tady nahoře, protože tady má u sebe peta. Jo. Ne, tak ne, to není pet, to je figurka. Okej. Okay. Skoro by se schovalo tady? To je divný. Třeba já bych se schovala tady. Já vůbec nevím. Jako celkem by se mi líbilo, kdyby jsme si to mohli zahrát tu mapu znova, ale že bychom nechytali, ale hledali, teda byli schovaný. Byli schovaný. Takže to by se mi asi líbilo víc. Navíc nedostala jsem teda skoro žádný ani perachy. A co jediný, si myslím, že je tady pozitivní. Vím, že když jsem viděla vlastně Hide and Seek, tak ohledně toho rádia, že tady je tak úplně si tam psali komentáře, ne rádio, proč, a takový, jako to se mi taky líbilo. Takže zatím, zaklepu, nikdo rádio nemá a nepouští ho. Jinak, prosím tě, dej si ten back, ten baťůžek, a dej si dole props. Jo. Tak tam máš dva balíčky, tak ty si můžeš otevřít. Jo, to dostaneš věci. Aha. Coiny dokonce i. Dostala jsem 50 těch diamantů, krystalů. Já coinů 50 a dokonce ještě další tu mám. Tak dáme muzeum, já tam mám věci. Ne, lidi, muzeum, ne školu. 5 diamantů.
A to se hodí takhle, takhle, že jo, budeš dostávat jo. Prostě bonusy, jakoby, no. A co dostanu teď? 10 zvonečků. Krása, za co se schováme? To vůbec nevím. To já tady mám věcí. Já strašně málo. Já strašně moc. Hej, já to chci posunout. Dobrý. My jsme ještě nebyli za tohle a za tohle jsme nebyli. Maky, nechceš být stůl, že já bych byl židle. Dobře. Pojď tam do té učebny. Dobře. Už tady, hele, tady jsem. Pojď, kyně, přišopni se. Klidně buď i náš tak trošku. Dej F-ko, aby ses nemohl hejbat, ne? Dobrý. Dobrý. Ježišmarja, ale to je napadne, když tady bylo takový volný místo. No právě, že by to je to nemuselo napadnout, protože to je takový celý rozházení. To jsem si myslela i předtím, že to nenapadne tady na tom stolu někde, jak jsme byli. Tady. Aha. A hned nás našli. A vidíš to sama, že by nás instantně po nás šli? Ne, to ne. No právě. Asi kdyby, tyjo, to, víš, co by bylo hustý. No. Se někdo mluvit s těma lidma. A psat, nebo mluvit s nima, nebo domluvit se prostě nějak. A že jsme udělali nějakou, přesně s těma židlema a tak. Třeba tady je druhá židle, jako to neflákne? Nutel, good, no, nevím. Taky trošku to nechápu, zrovna že jako to je ne. Celkem. Nebo i u toho učitelského stolu. Jo, to prostě je vidět, a, že to pozor, tam, lukmat. Že to tam patří. Takže jako domluvit se, já to dopovím, jo, konečně. Domluvit se na to, že jako stůl, židle, pravítko, tušky, knížka a takhle, něco takovýhle, jakože se domluví, to bylo taky dobrý. A dobrý, a kovbojku lukmata to nenapadlo. To se divím, ty jo. Futej všichni pískají. Vlastně teďka v podstatě můžeš až, kuky. Této židla jsem si předtím teda nevšimla. Dobře. Prosím, nechoď k nám. Je ty pryč. Ty jestli flak na mě dřív, nebo tebe, než tuhle tu židli. Nutel, fakt se špatně schovala. Dobrý, já jsem v cajku. Ale zatím dobrý. Zatím bych asi v této místnosti nic není, kámo. Tady taky nic není. Na to, že tato mapa si myslím, že je asi nejvíc hraná, nebo jako je tady úplně od začátku, tak... Dobrý, fu. Si vím, že někdo z nás dvou, kdyby neměl za, jakoby zaplý ten lock té pozice. Tak jsme v žití. Tak jsme úplně, hej. Že to, že tohleto je zrovna jedna z nejhranějších her, jako co nejdýl, tak se divím, že ty lidi si to jako nepamatujou. No to teda. Nebo jestli zavřeli na schvál oči a hrajou poslepu. Na schvál oči. Ale tak mohlo by to být taky dost zajímavý, si mám to, že budete hrát nějakou hru a zavřete oči a prostě, ne, koukat se nebudu, ale budu hrát. Koho flákl? Já nevím, něco za náma. Já nechápu, Šišmaria. Ta židla jako. Že to vůbec nenapadne. Ty dvě židle, to je úplně, lidi, neříkejte mi, že vy byste si toho nevšimli. Jako asi tak. Ne. To si děláš. Takže ty dvě židle nefláknou a... Mě tam nechaj. Aha. Aha. Teďko dokonce Lukmat se hejbnul s tou židlí a ona se pohla. Aha, takže mě jako flakli a... No jo, tak židle je hotová. Třeba tebe, ty tam taky jako nepatříš. Ne. Já tady patřím. Já už jsem tady byl předtím a vyhrál jsem. Já na to nemám slov, lidi. Ne. Jo, na to slov a já to tady teda ukončím, protože jsem znechucena z toho, že dvě blbý židle tam nechaj. A mě jako stůl daj pryč. A my jsme byli nenápadní. My jsme patřili do té třídy. OK. Dneska to necháme být. Dneska to nehraju. Fakt jsem naštvaná. Doufám, že příště to bude lepší. My se vidíme do dalšího videjka, takže se mějte krásně, zahrajte si to a napište mi to samozřejmě do komentářů, na co jsem se ptala. A teda u dalšího videa už mluvím moc rychle. Mějte se krásně a čus. Čus.